Lanžot byl tentokrát hostitelem další z přehlídek dětských folklorních souborů regionu Podluží. Dětské soubory tak mohly předvést ukázku své celoroční práce s dětmi v podobě tanečních i pěveckých tradičních kreací. Tady v Lanžotě se koná 16. ročník přehlídky dětských folklorních souborů tady na Podluží. Je tady 5 souborů z obcí regionu Podluží a je to teda přehlídka nepostupová, takže těch souborů je tady méně, ale každopádně jsme rádi, že po těch 2 letech, kdy kvůli covidu se nemohly ty přehlídky uskutečnit, tak soubory byly připraveny, nebo ty děti byly připraveny svými vychovateli a učiteli a jsme rádi, že v Lanžotě tady nám poskytli zázemí a organizace je skvělá, přišlo spoustu lidí a my se můžeme těšit na to, jak děcka krásně tančí, zpívají a muzika skvěle hraje. Kdo celou akci pořádá? Tak akci pořádá region Podluží ve spolupráci s městem Lanžot a za to patří poděkování dnes už paní starostce Lišce Petrlové, do nynějška manažerce a pořadatelům z Lanžota, panu starostovi, paní místostarostce. Pořádajícím místem přehlídky je pokaždé jiná obec nebo město. Jak se obce volí, nám prozradila paní Eliška Petrlová, pořadatelka za region Podluží. Vždycky, když máme schůzi na regionu Podluží, tak se domlouváme ze starosty vlastně 14 obcí, kde by se mohla přehlídka uskutečnit. Takže máme už seznam jakoby obcí, kde se už konaly a kde by mohly právě ještě být. Takže oslovíme, zeptáme se, domluvíme se na termínu a pak tomu se uskuteční samotná přehlídka. Kdo je tedy příště na řadě? Příště na řadě je obec Hrušky. Děti z dětských folklorních souborů z Moravského Žižkova, z Lužic, z Tvrdonic, ze Starého Podvorova a z Dolních Bojanovic zaplnili pódium sálu restaurace Podlužan v Lanžhotě a rozzářili tváře rodinných příslušníků i diváků. Úvod však patřil domácím. Úvod nám tady tvořila cymbalová muzika z Lanžhota pod vedením pana Jana Omasty a Kláry Vojáčkové. Pro každou obec nebo město, které se pyšní folklorními tradicemi, je čest pořádat folklorní přehlídky. Byla to pro nás velká čest. Jsme rádi, že se to uskutečnilo u nás, protože to kolečko je po celém regionu. No a radost máme i velikou z toho, že zrovna letos se nám podařilo pořídit nový cymbál i basu pro naši cymbálku, takže to byla taková premiéra při této příležitosti. Jsme rádi, že to mohlo být u nás a doufám, že všem účinkujícím se tady u nás v Lanžhotě líbilo. Jaký vztah mají občané Lanžhota k folkloru? No tak zásadní, protože Lanžhota folklor patří k sobě a doufám, že ještě dlouho bude. A jak já říkám, jako právě tím, že se věnují folkloru už malé děti, tak to je záruka toho, že ten folklor bude žít dál.